Wow, dobrý den, moje milé přítelkyně. Tak vás tady všechny vítám. Dneska máme druhý webinář a budeme si povídat o spoustě dalších věcí, které se týkají mého projektu, módy, odívání, vaší duše a barev a umění a módy. Já vám, protože samozřejmě tady budete vlastně další ženy, které se doposud, které se třeba nově připojily, takže vám nejdřív představím jenom úplně ve zkratce, o čem moje metoda je. A taky chci říct, že vlastně nejenom o čem moje metoda je, ale taky v čem je výjimečná a v čem je úplně jiná než spousta jiných programů. Moje metoda pracuje s ženskou duší a s ženským tělem a vlastně já jsem kdysi dávno nazvala, nebo kdysi jsem nazvala moji metodu Oblékám svou duši, protože naše duše přichází na svět s tím, že ví naprosto přesně, kdo je, co si v tomto životě chce prožít, co je její úkol a její poslání a vlastně narodíme se do jednoho z 8 různých typů. Já tomu říkám stylový typ, protože v podstatě jsem na tuto metodu přišla díky své profesi, a to profesi modní návrhářky. Protože jsem pracovala 30 let v modě a s těma hadrama, my modní návrháři říkáme hadry, tak za což se omlouvám, ale je to, není to myšleno pejorativně, je to výraz slangový, který používají všichni takzvaní hadráři. Jo, takže vlastně já jsem si všimla, že lidé, kteří se podobně oblékají, mají podobný charakter. Naprosto mě to začalo fascinovat, začala jsem to zkoumat, procházela jsem do obrovských hlubin, měla jsem prostě před 20 lety asi 1000 klientů, asi za rok, no byl to prostě strašný fičák a vítr. Ale a na základě toho jsem si vlastně tu svoji metodu nejenom vycizelovala, ale přišla jsem na úžasné věci, přišla jsem na to, jak vlastně spolu komunikujeme, jak fungujeme. A vlastně já jí říkám stylová metoda, ale je to v podstatě charakteristika jednoho, charakteristika lidí, charakteristika člověka. Není to jenom charakteristika ženy, ale protože vlastně jsem dělala ženskou módu, byla jsem návrhářka ženské módy, pracovala jsem pro ženy a konzultace jsem dělala samozřejmě s výrazně více ženami, asi 90% žen, 10% mužů. Takže vlastně celá moje metoda je pro ženy, včetně toho online projektu, který jsem pro vás teď připravila. Tento projekt, nebo tento webinář jsme nazvali Móda a umění. Já vám chci úplně na začátek říct, že já vám chci zbořit jeden starý, vlastně takovou starou představu, která už nefunguje. Spousta z lidí, kteří nemá nic společného s módou, si myslí, že móda je umělá. Vlastně částečně mají pravdu a částečně ne. Protože na jedné straně je móda umělá. Je opravdu, móda je něco, kdy se sejde prostě tým návrhářů a vytvoří si úžasnou kolekci, pak ji předvedou někde v Paříži, v Miláně, v New Yorku a my všichni to pak následujeme. To si možná myslíme, že to tak je. Ale ono to tak úplně není. Protože móda vlastně reaguje na společenské změny. Móda je fantastickým ukazatelem toho, co se ve společnosti děje, nebo naopak bude teprve dít. Móda vlastně má takovou zvláštní schopnost nasávat atmosféru událostí, které se dějí. A vlastně takže my, když nosíme třeba je období, kdy se nosily výrazné vzory, strašné barvy, to bylo to období 70. 80. let, víceméně 80. To je to disco, jo, Michal David a jiné, to známe, velké ramena, prostě latexové oblečení, prostě všechno bylo takové jako povrchní hodně. To byla doba, kdy vlastně v té módě byl luxus, bylo tam všechno, prostě všichni jsme hýřili. A pak najednou přišel AIDS, přišla 90. léta a vlastně všichni lidi se začali trošku bát. A ta móda vlastně z těch výrazných pink a žlutých a červených šla najednou do béžové a šedé.
Takže vlastně ta společnost se lekla a začala velmi snížila ten pocit toho, té až prostopášné energie těch 80. let. Takže vlastně znalci, kteří s modou pracují, tak ví naprosto přesně, že se podle mody dá velmi dobře orientovat i v společenském dění. Moda není zcela umělá. Takže vlastně já vám jenom teď na začátek, když jsme se bavili o tom, jestli moda, že vlastně tento webinář jsem nazvala Moda a umění, tak moda je svým způsobem umění, ale z mého pohledu, protože samozřejmě víte, kdo už mě znáte, tak já tvrdím, že není dobré následovat módu nebo není dobré následovat trendy, protože je důležité vybrat si svůj styl a v tom stylu se oblékat. A podle mě, nebo vlastně takový ten název, nebo vlastně ta věta, kterou bych vám já chtěla říct, že co vnímám v módě jako umění, je umění umět se obléci tak, aby byla sama sebou a vyzařovala tenhle ten pocit navenek. Takže móda a umění. V dnešním webináři uvidíte dva hosty. Hanička je z dálky, ta se připojí až z Egypta. Hanička je romantická princezna, takže uvidíte zase někoho úplně jiného. Spíše asi Haničku jenom uslyšíte, protože přece jenom to připojení je trošku komplikované z takové dálky. A Jitka je hvězda a objevila to vlastně až nedávno, takže určitě vám řekne, jaké to bylo žít s hvězdným stylem a nechovat se jako hvězda, protože vlastně si to sama sobě trošku zakazovala. A obě dvě vlastně jsou absolventky mých seminářů, kde pro ně objevení jejich stylu bylo trošku šokující a ale nesmírně osvobozující, oni vám o tom řeknou sami. Potom ještě, co vám řeknu, že bude v dnešním semináři, budeme losovat, protože vlastně my jsme vám dali možnost výhry, to znamená vlastně ženy, které sdílely náš odkaz na modu a duši, tak vlastně dneska vás budu losovat, už tady mám připravenou velkou kouli, zázračnou, ne, není křišťálová, je dota a v ní jsou vlastně vaše jména, takže vás budu losovat, budete tři výherkyně. Pak bych chtěla říct, že vlastně, já to tady mám napsané poznámky, protože já bych na to zapomněla, já bych vám řekla spoustu věcí, ale hlavně musím vám říct ty, které fakt potřebujete dneska slyšet. Takže pište dotazy, protože vlastně některé dotazy už mě takhle chodí i různě a dneska budu odpovídat na ty dotazy, které jsou tady dole pod odkazem, takže ideálně je, když opravdu jakýkoliv dotaz napíšete, já vám na něho dneska odpovím. A zároveň vám teď odpovím ještě na nějaké dotazy, které jste psali. První dotaz je, jestli lze tento projekt mít na splátky. Nelze. Je to vlastně, já jsem vám řekla, že ten projekt není ukončený, vlastně není to nějak jako časově omezeno, že si ho musíte do určitého data koupit, takže když budete chtít, tak si na něho můžete našetřit, třeba můžete si ho koupit jako dárek Vánocům, nebo vám ho může koupit váš manžel jako dárek Vánocům. V případě, že budete chtít nějaké dárkové vouchery, tak vlastně my vám ho potom zašleme, ten voucher, takže může to být přímo s věnováním, takže klidně, když budete chtít dárek, řekněte manželovi nebo rodině. Za druhé, co vám chci říct, že jo a vlastně tak si to můžete koupit kdykoliv, takže vlastně není možnost splátek, protože vlastně vy byste to stejně museli zaplatit do těch 22 dnů, takže to by asi nebylo řešením. Za druhé, co jsem to ještě tady mám napsané? Jo, diamantová verze, tam byl taky dotaz. Diamantová verze nebude. Je to jenom jediný možný termín, protože vlastně my bychom to vlastně museli organizovat. Je to
opravdu speciálně zorganizovaný celý víkend, kde nebudu jenom já, ale bude nás víc, takže vlastně my se vám budeme opravdu věnovat jenom v tomto víkendu a já mám víkendy dost vlastně už časově, jak bych řekla, vybrané, protože už tam jako moc víkendů volných nemám, ještě vlastně dělám semináře, takže diamantová verze už jindy nebude. Ale stejně vám chci doporučit vlastně absolvovat ten online projekt teď, protože tam je tolik bonusů navíc, které vám přinesou obrovskou vlastně další poznání, další v podstatě osvobození, spoustu dalších informací a hlavně já s váma budu vlastně celou dobu v kontaktu. A to už nebudu moct, jo, to je vlastně, já to fakt z časových důvodů nezvládám. A teď vám chci říct ještě jednu věc, která mi teď napadla, protože vlastně ten celý projekt je trošku jiný, než bývají projekty, které vás učí neprokrastinovat, já nevím, něco změnit, prostě cvičit, zdravě jíst, já nevím, co všechno, i když to je určitě všechno zdravé, jo. Ten můj projekt, nebo náš projekt Móda a duše, je svým způsobem výjimečný v tom, že já vás nebudu nutit do změny. Možná, že to zní divně, jo, protože samozřejmě, když vám vyšel v testu třeba chaos, což jako vychází asi 40% žen, tak vy si říkáte, jak, tak jako když mi vyšel chaos, tak já asi něco budu muset změnit. Ale ta změna není, jak bych to řekla, ta změna není o tom, že vy musíte násilím něco změnit. Vy totiž, když objevíte svůj styl a začnete se v tom oblékat a chovat se tak, protože vlastně tam jde i o to, že vy vlastně v tom stylu máte určité priority, způsoby chování, způsoby vyjadřování, způsoby chůze, gesta, to všechno vlastně v tom stylu je. A vy si to teď zakazujete. Takže když já vám pomůžu ten váš styl najít, tak vy si vlastně přestanete zakazovat. Vy začnete ty věci dělat, jako když dýcháme. To je jako když prostě, představte si, že jsou metody, že když jste třeba romantická a natrefíte na nějaký projekt, který vám říká, hele, tak musíš ráno, abys to všechno zvládla, abys byla dokonalá, aby si prostě byla fakt úspěšná, tak ráno v 5 vstávat, pak se musíš dát studenou sprchu, pak budeš běhat, jo, pak teda fakt se do toho pustíš, jo, pak nebudeš prokrastinovat a teď to všechno tak pojede a rozdělíš si ty své, a vůbec ideální je, když si rozdělíš ten svůj čas na 4/4, jedna je čas pro tebe, druhá je čas se svojí ženou, třetí je práce, čtvrtá je spánek. Takže vy začnete doma počítat, kolik to je, jo, tak 4 hodiny, teď musím tohle. Z toho se člověk může zbláznit. Představte si, že moje metoda vám řekne, jestliže jsi sporták, tak ráno stavej a běhej, protože to budeš potřeba. A teď ta vaše duše najednou řekne, běh, ten mi dělá dobře, prostě to je úplně luxus, najednou cítím, jak mi to tělo prostě začne fungovat, jo. A budete cvičit, protože si uvědomíte, že jste sportovní a že to bytostně potřebujete. A teď si představte, že jste avantgarda a jste potlačená avantgarda. A teď jako já vám řeknu, ale když jste avantgardní čarodějky, tak prostě choďte na ty farmářské trhy a pěstujte tu zeleninu bio a založte si, já nevím, nebo běžte třeba, když bydlíte v Praze, ve městě, tak najděte si vlastně skupinu lidí, kteří tam někde vlastně se tam starají o tu zahrádku na někde mezi těma blokama, jo, a vám to bude dělat dobře. Vy si vlastně najdete. V každém stylu, který vlastně existuje, je jako my jsme nesmírně potlačení a my na sobě máme nabaleno obrovskou spoustu různých představ o tom, jak máme vypadat. Jo, takže vlastně od malička se říká, už jsem to říkala na minulém webináři, když vaše sestra je, já nevím, ať neříkám pořád sportovní, když vaše sestra je rebelka a vaše maminka je rebelka a vy se narodíte jako okázalka, tak oni vám budou říkat, ježiš, ty se pořád fintíš, jako prostě kašli na to, to je jedno, že máš flek na sukni, ne? Ale okázalce není jedno, že má flek na sukni. To může být jedno rebelce. A takže vlastně vy si budete připadat divná. Vy si říkáte, jako já jsem asi nějaká divná, protože já nejsem stejná jako moje máma a moje sestra.
A vlastně ten projekt, který mám já, vede nejenom k obrovskému osvobození té duše, ale vlastně já vás nebudu vůbec nic nutit dělat jinak, než co je vaší vlastní přirozenou výbavou. Protože každý z těch osmi stylů má svůj talent, své, nejenom své priority samozřejmě a své způsoby chování, ale i svůj talent, svůj v podstatě takové to zaměření toho, co ho baví a co mu jde. Romantickým ženám jde vyšívání, třeba. Jo? Já když jsem měla vyšívat, já se přiznám, jako návrhářka jsem uměla šít, že já jsem samou, takže jsem si opravdu naučila úplně sama šít, protože mě to zajímalo, neudělala jsem si sama, jsem se naučila stříhat. Ale když jsem šila, tak mě bylo úplně jedno, jak to vypadá zevnitř. Ale jako opravdu úplně. Je mně šlo o celek, o to, aby vizuálně to vypadalo úžasně. Takže když jsem si šila kalhoty, tak jsem to sešila. Když mi tady něco přičnívalo na bocích, tak jsem to zašila dvakrát. Já jsem to tam klidně nechala. Mně to bylo úplně jedno. Mně šlo o výsledek, o tu vizi, o takový ten celek. Když to viděla moje elegantní maminka, tak omdlévala. Ježíš Maria, Táničko, to musíš mít pořádně i vevnitř, a takové ty švadlenky, jak vám říkají. Ale moje věci můžete nosit i opačně, protože jsou tak čistě zapracované, že na nich není vůbec nic nehezkého. No, tak na mých věcech ne. Protože jsem rebelka. Protože prostě na to nemám trpělivost, nemám v těch rukou tu jemnost. Já jsem se třeba strašně divila, jak moje švadleny uměly ušít ten šev rovně. Já jsem jim to nikdy neříkala, protože bych vypadala jako blbec asi. Jakože je budu obdivovat za to, že umí rovný šev. Ale představte si, že já jsem ho neuměla udělat rovně. Mně to prostě nešlo. Jo, já jsem by prostě, i kdybych se snažila sebe víc, tak ten můj šéf šel trošku tak. Jo, každý. Ale jako ušít jsem uměla, plavky, kabát, absolutně všechno, na co si vzpomenete. Kreativní jsem natolik, že prostě vymýšlím svoje vlastní střihy. Dělala jsem si je rukou, já mám v rukách, v rukou mám vlastně jako šablony, já ne, nepotřebuji, já jsem nikdy nepoužívala šablony, všechno dělám v rukou, protože jsem kreativní. Ale když mám udělat rovný šef, neumím. Takže vlastně, co vám chci říct, představte si, že já jsem dokonce i jednu dobu, když jsem chtěla být návrhářkou, tak jsem šila i jako někde v nějaké, já to byla Slezanka nebo nějaká taková, takové družstvo a já jsem tam fakt šila. A teď si představte, kdybych já u toho zůstala a teď bych se každý den nutila šít rovně. No, tak co se mi stane za rok, za dva, za tři? No, onemocním, protože bych potlačovala svoje vlastní já, protože bych potlačovala svoji přirozenou energii. Nalezení svého stylu vlastně a objevení toho, že jsem já ta, která jsem, a že, takže vlastně já si uvědomím, z které schopnosti to moje tělo má, že my máme každý jiné schopnosti. Proto samozřejmě funguje svět, protože někdo je precizní, a někdo je takzvaný lempl, ale ten lempl je kreativní. To znamená, že vlastně nemůže dělat precizní práci, protože vlastně mu zase myslí úžasně mysl a dokáže vyřešit jakýkoliv problém. Což zase člověk, který je precizní, nedokáže, protože ten žije v řádu, v takových tabulkách, je mu dělat dobře, když mají věci své místo. A teď si představte, že se narodíte právě do té rodiny, kde je ten řád a potřeba toho, té stability, jistoty, těch tabulek, jak jste kreativní. Takže vlastně nic nefunguje. Chodíte životem nebo procházíte životem s pocitem absolutního luzra, protože si říkáte, já tady nepatřím. Takže, moje milé, objevení svého vlastního stylu nejsou jenom hadry. Já jsem, znovu říkám, já jsem k téhleté metodě přišla přes ty hadry, protože jsem byla návrhářka, tak jsem si toho všimla, ale tato metoda je o charakteru lidského člověka, lidské povahy, o lidském charakteru. A teď se ještě, vlastně teď vám ještě můžu říct jednu důležitou věc, jak se vám říká, že je to o lidském charakteru. Takže vlastně my se bavíme o ženách a budeme se bavit o ženách a budeme probírat samozřejmě i kabelky a lak na nehty a líčení a vlasy a to všechno, co nás ženy zajímá. Ale tato metoda je pro člověka a o člověku. Já vám doporučuji si tenhle ten online koupit i třeba jako rodina.
nebo sestry si ho kupte, nebo prostě manželský pár. Už mi taky psala paní, jestli se na to může dívat jejich muž. A já říkám, naopak, pusťte ho k tomu, pusťte mu videa už, které vlastně tady jsou, protože vlastně to je o lidech, to není jenom o nás, o ženách. To znamená, že vlastně vy se můžete úžasně bavit, protože vy vlastně v té rodině můžete říct, Ježíš, to je teta, hele, my máme tu sportačku. Jo, my máme teď sportačku, jednu ležérku, jednu avantgardní a my to všichni víme. My samozřejmě, protože vlastně v mé rodině všichni víme, my s tím pracujeme, takže prostě ano, my se potkáme s mýma kamarádkama a říkáme, viděla jsi tu sportačku? Hele, to je úplně typické. Teď jsme měli jednu schůzku a já jsem seděla s mojí úžasnou asistentkou Martinkou a tak jsme se bavili s jednou paní a teď jsme, a ona říká, a co si myslíte, že jsem? No a my jsme na sebe mrkli a říkali jsme sportačka. My to víme. Jo, protože vlastně znáte ty reakce. Pro vás to bude nesmírně uvolňující, protože vlastně vy, když tu metodu pochopíte a když se ji naučíte, tak vám ty lidi budou čitelní. A jak jsem říkala, ta čitelnost znamená, že jim budete rozumět. Přestanete je odsuzovat, oni vás přestanou iritovat a začnete si rozumět. Což je naprosto vzácné, úžasné. A teď jsem měla ještě jednu myšlenku, kterou jsem zapomněla, ale já si pak na ní vzpomenu. Takže vlastně to sdílení je úžasné, protože vlastně vám to obrovsky přinese pochopení, respekt k těm druhým lidem a vy sami v sobě objevíte respekt k sobě. Tak a teď, protože já pořád mluvím, to jsem říkala, už jsem vlastně říkala, že je to důležité i velmi důležité z hlediska našich dětí, protože vlastně už jsem to říkala posledně, když našim dětem dovolíme být sami sebou, tak můžeme si vytvořit úžasnou společnost. Ta vize je obrovská. Já opravdu nemyslím, že je to vize jenom jako nějaký, jako, a že tady probíráme nějaké hadry. Ano, u těch hadr je to nesmírně důležité, protože ty hadry, neboli ten oděv, ať nepoužívám tenhle ten výraz, vysílají o nás. Vlastně my se přes ty hadry vidíme. Jak jsem říkala a říkám to všude, když se na vás člověk podívá, tak mu stačí 4 vteřiny na to, aby si vás prokouk od hlavy až k patě a on si o vás udělá úsudek. A ten úsudek je 70% ze 70% nezměnitelný. Takže si vemte, že vy, když vysíláte takhle chaotické signály, tak vy tomu druhému člověku ani nemůžete říct, kdo jste. Vy vlastně jako říkáte, já nejsem nic, já jsem od každého něco. Spousta žen vlastně krásně reaguje. Já vám nesmírně děkuji za reakce pod videama. Fakt si toho nesmírně vážím. Obrovsky mě to potěšilo, že samozřejmě, když jsme s tím projektem vyjížděli s mým týmem, tak jsme si říkali, no, uvidíme, jestli se to bude ženám líbit. Jo? Ne, že bychom pochybovali, že je dobrý, ale samozřejmě sdělit vám tolik informací, které se teda podařilo sdělit, protože samozřejmě videa máme natočené všechny a jako můžu vám říct, že opravdu jsem já byla sama přesvědčená, jak mě to jde. Ne, tak jako jsem vděčná. A co jsem chtěla říct, takže vlastně už ženy reagují. Wow, super, já jsem ležerka, našla jsem se. Ale to je teprve 1/5 toho, co všechno máte vědět. Protože vlastně, jestliže ano, já se ležerka, já se najdu, ale vy nevíte, co dělá ležerka, jak se chová ležerka k jiným, jak ležerku vnímají ostatní typy, jak se ležerka obléká, co ležerka nosí, protože vlastně to všechno vás charakterizuje. Taky mi posíláte dotazy na konkrétní oblečení. Já vám nemůžu odpovídat na konkrétní oblečení zase v dotazech, to nejde, protože to bych prostě ztrácela obrovskou spoustu času, který vlastně je v tom online. Tam to všechno máte. Máte tam konkrétní oblečení, barvy, líčení v podstatě, protože jsou typy, které se nelíčí. Jo, to ne, že vy vlastně teď sedíte a no jo, líčení mě nezajímá. Ano, jsou typy, které se nelíčí, které to nepotřebují. Jsou typy, které potřebují velmi líčení, jo, pro které je to líčení nezbytné. Takže vlastně
Doporučuji vám opravdu tenhle ten projekt zakoupit, protože budete ho mít pro rodinu, budete ho mít na celý život. Poznáte svoje tety, babičky, příbuzné, šéfové, kolegyně v práci a i kolegy samozřejmě, protože vy poznáte velmi rychle, že tenhle ten celý systém se dá napasovat na muže. My určitě budeme připravovat i projekt pro muže, ale nebude letos, to fakt už nestiháme, ale možná příští rok. Ale vy vlastně můžete vycházet z toho do toho, protože jestli máte doma rebela, tak vy si poslechnete všechny informace, které já sděluji o rebelkách, tak vy toho vašeho rebela taky pochopíte. A co je ještě velmi důležité a musím vám připomenout, protože už se těším na své hosty, už tady mám jednoho hosta, ještě vám připomenu, celý tento projekt vlastně končíme 4.10. a začíná se 6.10. Takže to jenom pro ty, které se teď připojili. Nezapomeňte, že už máme jenom týden, takže rozhodujte se rychle, protože já si myslím, že i to sdílení a ten vlastně ty informace, které vy si budete i v té členské sekci předávat, jsou absolutně k nezaplacení. Tak já, jestli můžu, Haničko, slyšíme se? Ahoj, Tani, já tě slyším, slyšíš mě taky? Je, ahoj, ty jsi tam v trávě a je to krásné, když vím, že konečně je písek. Já jsem v trávě, protože jsme právě s Zlatou zkoušeli to spojení a nebylo úplně dobré, tak jsme se domluvili, že zůstanou jenom u fotky, aby mě bylo dobře slyšet hlavně. Tak to super, bude takové v pořádku. Já si myslím, že my tě slyšíme velmi dobře, tak to jsem ráda. Takže spojení z Egypta proběhlo úplně skvěle. Já vás potom obě dvě představím, jenom jestli teď můžu. Myslím, že už máme i Jitku. Jitko, jsi tam někde? Kde? Haló. Jitka není? Jitka je, slyšíte mě? A Jitku slyšíme, výborně, sice nevidíme, vidíme tam dveře, ale nicméně slyšíme Jitku, super. Takže jsem ráda, že Jitku slyšíme, je to trochu potichu, zkus blíž. Než vám dám slovo, tak já bych nejdřív své hosty představila, protože jak jsem vám říkala, tak Hanička i Jitka jsou absolventky mých seminářů. Já bych zkusila nejdřív Haničku, jestli můžu. Hanka Písková je úžasná žena, kterou, když jsem viděla poprvé na svém semináři, tak se chovala trošku jako rebelka, protože má sportovní maminku, ona určitě nám o tom řekne víc. A dlouho jsme hledali vlastně její vlastní typ. Přiznám se, že u romantických žen to bylo trošku komplikovanější, nejenom s Haničkou, protože vlastně oni v sobě mají takový ten drive, který chtějí vlastně tomu světu předat, takže velmi často se tváří jako rebelky a není to tak. Takže Haničko, zkus nám říct, jaké to pro tebe bylo, když jsme v tobě objevili princeznu. No, bylo to pro mě hodně zajímavý. Slyšíš mě, Táni? Ano, slyšíme. Bezva, mě to chvilku vypadlo, jak jsem se bála. Bylo to pro mě hodně zajímavý, protože je pravda, že já v hloubi své duše jsem vždycky cítila, že jsem velice romantická, velice ženská, taková prostě to, co tak, jak ty princezny popisuješ. Ale vlastně tím, že mám sportovní maminku a ta je taková jako my se milujeme, ale ona je prostě úplně jiná než já. A já jsem vždycky byla vlastně tlačená do takového, jakože něco musím a tak. A já jsem kdysi dávno se rozhodla, když jsem ještě byla dítě, že vlastně ten svět je pro mě jako nebezpečný. A že se vlastně musím trošku jako schovat. A to, jak jsem se schovala, tak jsem se obrnila takovým zvláštním, já to nazývám jako skleněným zámkem. Já hodně ráda, právě tím, jak jsem se vrátila do toho k té princezně, tak hodně teď používám takový trošku romantický věci a začínám projekt, který jsem nazvala Pohádkový život a program pro ženy z Popelky královnou přes princeznu a tak. Takže já jsem se dlouho schovávala v takovým skleněným zámku a ono, jak ta žena potlačuje tu svou duši, tak vlastně se vyplaví na povrch obrovská jako zlost. A ta zlost se vlastně projevuje buď to jako
jako jízlivost, může to být, opravdu jsem byla jako třeba pyšná princezna, jo? Byla jsem arrogantní někdy, byla jsem někdy až jako zlá. A bylo to jenom proto, že vlastně já jsem zakopala tu svou romantickou duši té princezny někam do sklepa a ona nemohla na povrch. A bylo to strašně nepříjemné, že když si mi potom řekla, že jsem princezna, tak mě se to vůbec nezdálo. Tam prostě já jsem proti tomu jako bojovala. Já jsem říkala, ne, já prostě jako nejsem princezna, jo. Ale když jsem si to potom dovolila, že můžu být princezna, tak jsem se jako hodně zjemnila a hodně mi to změnilo život. Opravdu hodně. To je krásný, já ti do toho na chvilku vstoupím. To je úžasné to, co jsi řekla, protože přesně to je ta energie, že vlastně ta zlost a ten vlastně vnitřní vztek pochází z toho, že ta duše říká, ty mě nemáš ráda takovou, jaká já jsem. Takže vlastně ona navenek se to opravdu projevuje velmi nepříjemně. Já jsem to sama zažila na sobě, když jsem byla ve fázi, kdy jsem nebyla sama sebou, tak třeba mě se bály modelky, protože říkali, no já protivná Havlíčková přijde, jo. A vlastně já jsem nevěděla, proč mě tak vnímají, protože já jsem to ani nevěděla, proč to tak mám, jo. Ale to objevení sebe sama a uvědomění si, wow, jsem princezna, tak to je vlastně nesmírně osvobozující. Anička nám zase, ona zase přijde. Teď ti vypadl zvuk. Já jsem, jsi tam? Já jsem tady, slyšíš mě? Už tě slyšíme. Aha, bezva. Já jsem chtěla k tomu říct, že je to opravdu moc příjemný, kdy ta žena vstoupí, když si vlastně nechá tu duši vyplavat zase na ten povrch a nechá se tou duší vést, protože já jsem chviličku předtím, než jsem byla na tom semináři, tak jsem slyšela od jednoho přítele, od jednoho muže, který mi říkal, já nevím, jestli to můžu říct úplně přesně, jak on to řekl. Je to trošku prostý slovo. On řekl, vyser se už na tu romantiku. A mě to tak bolelo vevnitř, protože já jsem věděla, že to jsem já. A já jsem to slyšela tolikrát, když je žena jako romantická, tak je naivní a hloupá. A když prostě se chová tak, jak se chová princezna, tak je to nepřijatelné pro tu naši společnost, jo, jsme odsuzováni. A když ty jsi mi potom řekla, že vlastně, nebo objevila jsem princeznu sem a v sobě a dovolila jsem si jí být, tak se opravdu ten můj život změnil, protože já jsem potom se rozhodla, nebo už předtím jsem se rozhodovala a potom tvým kurzu jsem odešla do Egypta, potkala jsem tady svého partnera a chtěla jsem říct, že naopak, ten můj partner, jednu z prvních věd, kterou mi řekl, já tě miluju proto, že umíš být ženou. A to bylo prostě pro mě jak pohlazení, to opravdu bylo nádherný. To je úžasné, přesně, jsou dvě věci. Jednak přesně my si totiž pořád říkáme, že nejsme přijatelné pro společnost, protože ta společnost nám vytvořila nějaký model, nějakého robota, to je takzvaný pokus o dokonalý ideál, jo, který nemůže existovat. A teď my se mu snažíme všechny přizpůsobit, protože já musím umět tohle, já musím takhle vypadat, já se nemůžu takhle chovat, protože vlastně takhle se chovají romantické princezny a to nejde v této společnosti. Jo, že vlastně ta společnost nám nutí a vnutila nějakou představu robota a my se ji snažíme vlastně vyhovět. Ale chápete to? Teď vlastně, kde je ten náš talent? Kde je to, co to, té společnosti máme přinést? My ji nemůžeme přinést vlastně to naše, ten náš talent, to, co umíme, když se tváříme jako, že jsme robot. Vlastně, chápete to? Ten náš talent se může rozvinout jenom ve 100% potenciálu. Tak jako Hanička vlastně samozřejmě osloví obrovskou spoustu žen a já tvůj projekt budu velmi ráda podporovat, protože vlastně mně se líbí, že budeš oslovovat zase romantické ženy. Já jsem velmi yangová, mně se třeba z některé romantické ženy i bojí, protože já mám hrozně silnou energii jako mužskou. Jo. Takže já nemůžu pracovat s romantickýma ženama, ale taky chci říct ještě jednu věc a pak už ti dám slovo, že vlastně ty jsi byla, musím tě pochválit, protože vlastně to, že jsme tebe objevili jako romantickou princeznu na mém semináři, tak vlastně od tebe se spustila lavina a na každém semináři už bylo spousta dalších romantických žen a do tebe nebo do vlastně tvé účasti ke mně vůbec romantické ženy nechtěly chodit, protože jsem na ně působila velmi drsně a tvrdě.
Já musím říct, že na mě si působila taky drsně a tvrdě, ale protože mám sportovní maminku, která je jangová, tak já dokážu už prostě pod tou slupkou jako vycítit tu jemnost, tu ženskost. A vy opravdu jangový ženy, opravdu tam tu ženskost máte. A já, než jsem to třeba pochopila, tak jsem měla s maminkou dost velký problém, protože ona tím, jak byla jiná, tak mě to... My jsme si fakt nerozuměli. My jsme si rozuměli, když jsem byla maličká, protože to ona mi šila ty šatičky puntíkatý a jsem chtěla být princezna, dala jsem si ty závoje na hlavu a tak. A pak prostě v té pubertě se ty naše cesty trošičku rozešly a vlastně jsme se sešli až v době, kdy jsme potom, když jsem ji potom pozvala na ten tvůj seminář a bylo to fakt úžasný, protože já jsem potom tím procesem, jak jsem tím sama procházela, jsem pochopila, že ta moje maminka, přestože se projevuje tak jako jangově, že je prostě úžasná, jemná žena, pořád žena. A krásný bylo, že, jak jsi říkala, že po mně začaly ty princezny, mě úplně naskočila husí kůže, protože já mám pocit, že já jsem takovej jako otevírač, že já jsem pro spoustu žen jako takový člověk, který otevírá ty brány a ty ženy můžou jít sami k sobě. A ten můj program právě, mně se totiž líbí to, že já propojuju to, ten osobní rozvoj, který je hodně s mužským přístupem, tam je hodně se mluví o slově focus, hodně se mluví o tom, že musíme být zacílený a tak, a u mě to tak nefunguje. A já jsem vlastně až teprve teď, až jsem si uvědomila, že do toho svého projektu musím přizvat někoho dalšího, kdo má víc mužské energie a je schopen to zhmotnit, protože já sama s tou ženskou energií, já píšu, tvořím, povídám si s lidmi, těm lidem je se mnou dobře, ale já nejsem schopná nic dokončit, protože nemám tu mužskou energii. A toto je prostě úžasný na tom, že já můžu být princezna, můžu se obklopit lidma, kteří mi v tom pomůžou a můžeme spolupracovat, můžeme vytvořit krásné a velké věci. To se mi líbí. To je přesně ono, děkuji ti moc, protože vlastně to je to, že vlastně když romantická žena si uvědomí, že ona je podporovatelkou těch ostatních, že ona je úžasně napojena na intuici, ale podporuje ty ostatní, tak vlastně v tu chvíli vy máte naprosto jasně stanovený svůj rozvoj a svoji cestu, protože vlastně vy se přestanete, já to teď použiju jako hrozný výraz, ale přestanete se cpát do těch jangových věcí, které vám nejdou, protože tak jako mě nejdou, kdybych tady byla v romantických šatičkách s kudrlinkama na vlasech, ve vlasech, tak mi to nebudete věřit, jo. Takže vlastně celá ta cesta a to propojení je úžasné, že vlastně v tu chvíli, když my pochopíme jedna druhou a ty naše styly, což opravdu říkám, je to tato vize je obrovsky nadčasová, není to jenom prostě o tom, že budu umět se oblékat, ale je tam opravdu velmi nadčasová vize a velmi hluboká vize, tak vlastně my pak budeme umět spolu sdílet a budeme si umět vycházet vstříc a budeme mít každý svoji parketu, v které jsme dobré. A už nebudeme, romantické ženy se nebudou nás, jangových, silných žen bát, protože oni řeknou, super, vy jste tady od toho, abyste udělali tohle. A my to neumíme, ale my umíme tohle. Takže vlastně my si začneme vážit, obrovsky vážit jedna druhé, protože my už si nebudeme muset skrývat ty svoje vlastnosti, ty svoje talenty, ty svoje výjimečnosti a tu svoji ojedinělost. Ano, říkáš to úplně nádherně a já s tím naprosto souhlasím. A tam právě, když dojde k tomu pochopení, a právě když jsem třeba mluvila s tebou, tak jsem se s tebou cítila velice dobře, přestože jsme opravdu každá jiná. Ale já jsem najednou měla pocit, jako když do sebe zapadnou takový ty kolečky v těch hodinkách a ten stroj začne fungovat. Že vlastně každý to kolečko je jiný, jedno je větší, jedno je menší, ale ty zoubky do sebe zapadnou a ty zoubky prostě roztočí celý ten stroj a najednou celý ten život toho člověka se změní. Takže já bych opravdu doporučila všem ženám, aby zjistili, kdo jsou, různýma metodama. A tahle metoda je krásná v tom, že pracuje s tou ženskostí. Že, jak říkal pán Werich, je to pravda, od věka šaty dělají člověka. A já třeba v tom svém programu mluvím o kostýmech a o maskách jako o vnitřních. Ale ta vnější, ať už je to oblečení, ať už je to úprava vlasů, ať už je to líčení, ať už je to cokoliv, tak nám pomáhá vlastně dovolit té duši se projevit. My vlastně projevujeme se vším tím, co si na sebe oblečeme, tak se můžeme projevit a můžeme svobodněji žít, můžeme líp žít.
Přesně tak. A je to vlastně i to povolání, protože ty jsi byla, ty umíš pracovat s vlasama, vím, že jsi byla kadeřnice styla a je to v podstatě o tom, že vlastně i to povolání, protože ty máš to, ty ženské ruce, což třeba jako nám jangovkám tak nesedí, že my neumíme, my můžeme třeba jangovka by ukázala být třeba z chirurg, jo? Protože vlastně tam a energie úplně. Takže vlastně my přesto si ještě navíc ujasníme jako fakt jako nejenom to, tu parketu a to chování, ale i to vlastně i to naše povolání, to povolání, které patří k nám, jo. Což je třeba zrovna v těch talentech. A ty talenty vlastně teď jenom máte vlastně, pokud se přihlásíte do 4.10., tak celou tu sekci talentů, nebo tu část talentu, která je navíc, tak tu máte vlastně v ceně, jo. Takže fakt vám doporučuju se přihlásit už, jako nečekat někdy na příští rok, i když ten projekt samozřejmě bude pokračovat dál, jo. Haničko, mám z tebe obrovskou radost. Vzpomínám si ještě na jednu krásnou věc, kdy ty jsi mi nesmírně pomohla, protože vlastně protože pracuji s vlasama, tak jsi mi pomohla ujasnit si jednu informaci, kterou vždycky říkám a teď to prozradím teda úplně jako teď, vám to prozradím, protože romantičky potřebují mít velké, krásné vlasy. A to mě úplně fascinovalo, protože ty jsi mi tu informaci dala, že já vlastně já s těma vlasama nějak zvlášť nepracuju, já se opravdu jako to se stříhala sama, prosím. Já ta sama, kryčovský vanuškama. Takže to je ten rozdíl, chápete to, ale Hanička se na mě nezlobí, že se stříhám kryčovskými vanuškama, já ji neberu práci, protože je obrovská spousta jiných žen, které to... No tam je fakt, já bych ti chtěla Dani poděkovat, protože já jsem tady v tom Egyptě už 9 měsíců a snažila jsem se tady vytvořit něco, do čeho by bylo potřeba opravdu velmi hodně yangové energie. A asi po 8 měsících jsem pochopila, že to není moje cesta a že ta moje cesta vede jinudy. A konečně jsem prostě se jako uvolnila a nechala jsem to přijít a mě vlastně díky tomu tvýmu projektu najednou docvaklo to, co já jsem slyšela, protože já jsem pracovala jako kadeřnice 14 let a pak se toho nechala. A spousta zákaznic mi říkalo, ty toho nemůžeš nechat. A já jsem říkala, ale já už jsem vyčerpaná z toho. Já už jsem vyhořela. Ale já jsem si teď po těch 9 měsících uvědomila, že já právě chci spojit tu kadeřnickou práci s tou prací konzultační. To, co vlastně děláš ty s oblečením, tak já chci spojit s vlasama. Protože já skrze ten dotek zároveň a skrze tu přeměnu těch vlasů, tím, že nám vlastně taky můžu pomoct jakoby je uvolnit a oni si mnohem víc mohou uvědomit, čím jsou, kdo jsou a tak. A tam opravdu u nás ty ruce jsou, protože mě se moc krát stávalo, když jsem třeba těm ženám měla vlasy, že oni úplně se tak jako rozplynuli. Jako kdybych já na ně přenášela tu svou energii. A já jsem si uvědomila, že spojení těch dvou věcí je to moje. To jsem já, že a my jsme si o tom povídali přesně před rokem, když jsme se procházeli po Mazance, že ty vlasy tam můžou být a já zase mám smysl pro to uvidět tu ženu v těch vlasech, jak bude vypadat, co jí bude slušet a tak. Takže taky doporučuji ty talenty, protože možná si ušetříte rok, dva, tři, kdy budete tápat a plácat se. A je to zbytečný, protože život je krátkej a krásný a je potřeba opravdu žít ten svůj život, naslouchat té duši, je to hodně důležitý. Přesně tak, děkuji ti moc, protože vlastně ty jsi řekla krásnou větu, nečekejte na další rok nebo na prostě dalších 20 let, protože vám se může tak rapidně změnit svět, v podstatě tak jako mým účastnicím seminářům nebo klientkám, vám se může změnit svět do druhého dne, vám se prostě najednou otevřou oči, tak jako když vidíte to světilko na konci tunelu, tak vy najednou v tom světle jste. To má takovou rychlost, protože vlastně opravdu už jsem to řekla posledně, já nevím, kdo mi poskytl tady tuhle tu úžasnou metodu, asi někdo tam fakt ho hodně ze zhora, protože vlastně vůbec nechápu, jak jsem na to všechno mohla takhle jako sama přijít. Byla to informace, kterou jsem si možná nesu i z minulých životů, už jsem to tady řekla posledně, já tomu absolutně věřím, protože to není možné, abych vstřebala takovou obrovskou spoustu různých informací, které se mi takhle poskládaly, protože to poskládané je jako pucle absolutně dokonale. A opravdu všechno tam sedí od účesu přes líčení až po ta práce. Takže
Aničko, já ti nesmírně děkuji. Jako povídala bych si s tebou ještě dlouho, ale vím, že na nás čeká ještě jeden host, který prožil velmi podobnou proměnou. Takže Haničko, jestli tě můžu poprosit, já bych se s tebou rozloučila, jestli se můžeš rozloučit s našima divačkama. Mm-hmm. A já pak předám slovo dalšímu hostovi našemu. Určitě. Já moc děkuji za pozvání, Táni, bylo to moc příjemný. A jenom jsem chtěla říct, jak Anička Trnčáková minule poskytovala dáreček, tak já jsem si pro divačky taky připravila dárek. A je to e-book, který normálně prodávám za 199 korun, tak dneska a zítra bude za 49 korun. Takže kdo má zájem, tak si ho může stáhnout. A opravdu moc děkuju a budu se těšit na spolupráci, protože já se chystám zpátky do Čech a od 1.12. budu poskytovat svoje konzultace a svoje věci zase v České republice a věřím, že my dvě se ještě potkáme a budeme nějakým způsobem propojené, protože já věřím, že nic v životě není náhoda a všechno je tak, jak má být. Takže moc děkuju, držím palce, přeju spoustu spokojených klientek a věřím, že budou, protože jsi prostě úžasná. Děkuju. Měj se, Katáni. Ahoj. Ahoj, Haničko, bylo to úžasné a děkuji moc a děkujeme my za všechny mé divačky a děkuji za tvůj dárek, protože prostě vy jste Haničky prostě asi úžasné. No. A je to krásné, protože přesně, jak říkala Hanička, je to o sdílení, protože vlastně my si musíme uvědomit, že každá máme svůj talent a ten talent je nejlepší v té jedné osmině. A pokud zůstanu já absolutně svobodná, otevřená a na 100% v té jedné osmině, tak pak ze sebe dávám 100% potenciál. A ten 100% potenciál odevzdávám všude, dětem, v práci, ve vztahu k manželovi, v podstatě ve vztahu k téhleté zemi, v podstatě ten potenciál je potom, to se nedá ani popsat. Tak já se zkusím zeptat, Jitko. Ano, ano. Máme Jitku, hurá, prosím tě trošku hlasitěji, kdyby to šlo. Haló? Ano, slyšíme se, dobře. Bez vás. Jitko, prosím tě, my tě teda nevidíme, ale špatně tě slyšíme, ale já to zkusím. Já se tě zeptám, Jitka je hvězda, já vám to prozradím. Jitka, když jsem s ní byla na osobní konzultaci a bylo to už asi před 2,5 lety, tak jako přifrčela rychle, neměla čas, říkala, že prostě strašně spěchá někam pořád a tak jsme probírali asi tak přibližně ten její život a došli jsme k rebelce, že asi tak rebelka by to mohla být. A já jsem samozřejmě cítila, že tam něco je a teď prostě my jsme si takhle s Jitkou, já vám prozradím, to je úžasný příběh, a my jsme si takhle s Jitkou psali a Jitka prostě kromě toho, že je hvězda, tak pracuje na Roztravě, ona je úplně úžasná a ona vám to samozřejmě určitě řekne a teď se nám stala jedna věc, Jitka si zlomila nohu. A teď si představte, že já vždycky říkám, pokud se vám něco takového stane, znamená to, že něco v tom životě děláte špatně, to znamená, že to zaměření není takové, protože vlastně ten vesmír vám přiloží překážku v tom vašem životě a říká, hele, bacha, holka, takhle to nedělej, jdeš blbě. Jo, jdeš jako slepou cestou. A teď si představte, že já takhle jednou prostě, bylo to v prosinci, konci roku 2014, a já jsem prostě takhle jednou spadla se schodů. A byla jsem strašně unavená, jak jsem pořád dělala ty konzultace a nákupy a prostě už jsem spadla z posledního schodu, nevšimla jsem si, že tam je ještě schod a najednou jsem si prostě vymkla nohu a teď jsem se prostě dobelhla do té postele, vzala jsem si rychle čaj, notebook a nabíječky. To je nejdůležitější samozřejmě. A říkala jsem si, hele, co se mi teda děje, jako, a teď jsme si s Jitkou začali psát. A říkáme si, hele, co se nám teda děje, protože obě dvě jsme leželi v posteli s nohou, teda Jitka měla zlomenou, já naštěstí jenom vymknutou, kterou jsem si za týden vylečila, já to umím. Takže, Jitko, co se ti dělo? Ano, já jsem zjistila, že já jsem lepší než ty, člověče, já si tu nohu zlomím a ty si jenom vymkneš, jo?
Byla to větší pecka. Byla to větší pecka. Já jsem tu větší pecku totiž potřebovala. A my jsme si s Táňou opravdu začali psát. A psali jsme si a psali jsme si. A Táňa mi najednou říká, hele, víš co, přijď na můj seminář. A pak vám řeknu, že od té doby je to teda mazec. Já opravdu musím to takhle říct, protože já jsem se přiznám, a Táňa to ode mě už ví, že když jsem tam šla, tak jsem říkala, no tak dobře, tak seminář, těch už jsem absolvovala nějaký hadry a to už mám taky za sebou a co mě Táňa bude říkat, no co mám nosit, já to tak nějak přece vím, že nicméně, když jsem začala poslouchat ten projekt těch 8 stylů, těch 8 klíčů, holky, mě padala brada, mě opravdu padala brada a já jsem zírala s otevřenou pusou, a nevěřila jsem vlastním očím, že vůbec něco takového existuje. A já vám opravdu řeknu, jak já jsem vlastně postupovala k tomu, kdo vlastně jsem. A ono to nebylo tak jednoduché. Ona mi Táňa řekla, hele, já vím, co seš, ale já jsem to ještě nevěděla, protože před těmi 2 lety mi Táňa řekla, že jsem zřejmě rebelka. A já jsem si tím tak nějak žila, ale já jsem ještě neznala klíče. Já jsem si říkala, jo, tak rebelka to já jsem, do všeho kecám a pořád někde kecám a podobně. A když Táňa začala vlastně mluvit, začala sportovním typem, říkám, jasný, já jsem sporták, vždycky výkon a všude musím být první, to je jasný, otec sporták, já jsem sporták, to je jasný. No a pak šla dál a říkám, sakra, ta ukázalka, no, ta se mě tak líbí, že jo, já taky nějak ty kabelky a já bych tak, já budu ukázala, to je trošku jasný, že jo. Ale sakra, čarodějka, no to jsem taky tak trochu, že jo, ta avantgarda, to ezo, bio, eko, no, trošku tam nějak to. Ty vole, hvězda. No Táňa, když začala mluvit o hvězdě, já říkám, no to by bylo super, kdybych byla hvězda, to se mě tak líbí. Jenomže já si nejsem, nebo jsem, no já bych tak chtěla být hvězda. Pak mi Táňa na obědě říká, víš, ty co seš vůbec? Já říkám, já nevím, Táňa, já to mám takový makmajs. A Táňa mi opravdu říkala, že jsem hvězda a já jsem to začala chápat. Já jsem najednou vzpomínala na svoje dětství, co všechno se dělo a jak jsem byla vlastně udupaná, když jsem chtěla tancovat, když jsem chtěla šaškovat, když jsem chtěla bavit lidi, když jsem chtěla někde vystupovat, tak mi vždycky říkali, prostě nepředváděj se, prostě tě nekecej zase, a ježi, to je trapa, co tam zase, ale já jsem měla radost, když jsem mohla bavit lidi, když jsem mohla vyprávět tipy, když jsem mohla hrát nějakou pohádku. Já si pamatuju, že jsme jednou byli na dovolené o té roha v NDR, a teď tam byli všichni ti rodiče, pár dětí a já jsem si vymyslela, že zahraju pohádku Mrazík. Jenomže já jsem byla režisér, já jsem byla osvětlovač, já jsem byla herec a já jsem hrála úplně všechno. Já jsem hrála babu, já jsem hrála Ivánka, já jsem hrála Nastěnku, já jsem hrála prase dřevěný, pak živý, no prostě všechno jsem hrála já a já jsem byla ve svým živu. Ale viděla jsem tvoji elegantní maminku, jak si tam prostě zakrývá oči, říká, bože, to je trapas, proboha, nech už toho. A tak jsem toho zase nechala. A já, když si to zpětně všechno uvědomuju, jak jsem byla ve svým, v tom dětským krásným živlu, že jsem vlastně byla hvězdou, že se tam všichni smějou, tleskají, no maminka samozřejmě ne, ale samozřejmě tenkrát jsem si říkala, ona má si pravdu, že jo, já se tady tak předvádím v tom dětským, kolik mi mohlo být 7-8 let, v tom dětském světě jsem se prostě bála projevovat, jo, a já jsem vlastně si začala vzpomínat na dobu, kdy samozřejmě jsme měli ruský kroje, že jo, skákali jsme na pódiu, zpívali jsme ruské písně, ale to je jedno, jak i kdyby byly anglicky, tak prostě já jsem byla opravdu ve svém živlu, že můžu někde zářit, že můžu někde vyčnívat, jenomže ono se to nenosilo. Já když jsem chtěla někde vyčnívat nebo zářit, tak jsem si připadala hloupě a můžu říct, že i když mi Táňa řekla, že jsem hvězda a že se nemám za co stydět, že to prostě tak je, tak mi to dlouho nešlo přijmout, protože když někde řeknete, já jsem hvězda, ono to zní tak jako namyšleně, já jsem někdo, já jsem hvězda, ale já si dovoluju prostě tou hvězdou být, ono to zní opravdu, já to možná ještě trošku přijmout neumím, protože já tam vidím tu namyšlenost, ale učím se a Táňa mě to krásně učí, prostě mi to krásně odkrývá, že člověk nemusí být namyšlený, prostě člověk je takový, jak je. Jestliže ta moje duše přišla sem s tím, že je hvězda a chce skutečně bavit lidi, chce někde zářit, chce někde dělat dobré věci a stát za tím, tak je to naprosto úžasné. A já vím už dneska, proč jsem si tu nohu zlomila, protože mě baví životní styl roku. Píšu o tom knihu, myslím si, že to umím, prostě mě to baví.
Ale já jsem prostě vyráběla, nakupovala, chodila jsem na stánky, stála jsem tam, to jsem si chvíli zářila, ale všechno okolo, to byla hrozná dřina a mě to nešlo. Mě to ani nechtělo jít, mě to prostě nebavilo, protože na to je potřeba úplně jiných lidí. Já jsem potřebovala jenom něco vymyslet, vy to všichni udělejte a já zatím budu stát a já budu zářit. A ono zase to vypadá jakoby namyšleně, ale ono to tak není. A Táňa to krásně učí nejenom ty hvězdy, ale vůbec všechny styly. A tak, jak krásně řekla Hanička, i ty princezny vlastně jsou celý život nepochopeny. Ale v momentě, kdy skutečně přijdete, co je na to, co je ta vaše duše, co je to pravé já, to vaše úžasné já, kdy se vlastně nacházíte a vracíte se k sobě domů, tak jak jste se narodili, tak je to úplně úžasný, nádherný pocit a zjišťujete, že se fakt nemáte za co stydět, že jste prostě taková, jaká jste. A Táni, tenhle ten projekt, který Táně vlastně teď vám tady přináší, prostě něco neskutečně dokonalé, opravdu nádhera. Já ti nepustím ke slovu, víte, Táni. Wow! Hele, Jitko, jsi úplně úžasná, protože, jak jsem vám říkala, já nemám potřebu ten projekt prodávat, kupte si ho, protože fakt bude dobrý. Já prostě vím, že to je něco, co obrovsky pomáhá ženám, nám všem, že to není jenom, jako, proto vám vlastně tady, to říkají holky, které to prožily na vlastní kůži. Jitka to popsala nádherně, vlastně my jako děti to většinou víme, my to víme určitě, my to víme bezpečně, ale to okolí, ten tlak je tak nesmírně těžký, že vlastně opravdu přesně, jak si nádherně popsala tu scénu s tím razíkem, my jsme se tady řekali teda i s Martinkou a Zlatkou, jak si popisovala to dřevěné prase. Já úplně takové, já tě normálně vidím, jo. Úplně úžasné, to vidím. A teď si představ, jak tam sedí ta maminka elegantně, která je samozřejmě, to vnímá jako těžce trapné. Hrozné způsobem, ale vlastně ona to tak má. Jo? Jako my, když budeme vědět, že když je to maminka elegantní a že to tak má, tak jí to odpustím a jdu dál. Jo? Já vím, že třeba jako, oni se to pak musí i ty elegantně naučit, že vlastně oni nejsou jenom jediné tady, které ten řád vlastně nastavují, protože my jsme každá stejně důležitá. Každá hvězda, ležerka. Oni, jako, vy jste tady zažili třeba teď Jitčin příběh, ale oni ty ležerky to mají úplně stejné, protože oni budou říkat, vybarv se, nebo z barvy, buď ženská, buď více ženská. Já, která nosím džíny, tak mě říkají prostě avantgardy, říkají paní Havlíčková, ale já si stejně myslím, že byste měla nosit sukně, protože jenom v sukni je žena ženskou. Žena ženou. Já jsem žena i v džínách. Prostě všechny jsme ženy, akorát, že jsme prostě vybavené různými talenty, protože ten svět potřebuje různé talenty. Jitko, to bylo úžasné. Já samozřejmě ještě prásknu, že si samozřejmě na ten seminář nechtěla jít, že jsem ti prostě asi 4x říkala přijít, protože jsem věděla, že to potřebuješ. Ale takže jenom tak, jako, že tam teď vám říkám, fakt to potřebujete, já to vím, že to potřebujete. Jitko, mám radost i z toho, že si říkala, že to chvíli, jako, že to přijít. Máš, protože vlastně vemte si, že nám 40 let, 30, 40 let někdo říká, hele, oprav se, máš to blbě. Jo? A teď přijde Havlíčková a řekne vám, hele, máš to dobře, neopravuj se. Naopak, zůstan taková, jaká jsi a ještě víc to vyval ven, prostě všecko to ukáž, co umíš, ukáž ten tvůj svůj potenciál. Takže on je to proces, jo. Nečekejte, že prostě, hele, u někoho ta změna může být fakt do 2 dnů, u někoho to může trvat třeba z 0,5 roku, ale v každém případě začít. Začít je třeba uvolnit ty své staré představy, staré programy a prostě být sama sebou. Je to nejkrásnější vůbec, co může existovat. Přejítko. Je to tak, souhlasím s tebou, Táni, být sám sebou je skutečně to nejkrásnější, co může být, protože v momentě, kdy přijmete sami sebe a máte rádi sebe, tak začnete mít rádi celý svět a ten celý svět prostě vám leží u nohou. Je to vlastně obrazně řečeno, ale ono to tak je, opravdu je. A jestli pro sebe chcete něco udělat, já tady nejsem opravdu placená jako žádný marketér Táninýho projektu, ale můžu sama říct, sama za sebe, že jsem prošla spoustu různých seminářů, různých projektů osobního rozvoje, různé koučovací techniky a podobně, ale
to, co Táňa teď přináší, je opravdu obrovská revoluce. Obrovská revoluce nejen v modě, není to jenom o těch skříních, ale obrovská revoluce v našich duší a nalezení vlastních duší. A v momentě, kdy naleznete skutečně to své pravé já, tu svoji krásnou, obnaženou, nádhernou duši, tak opravdu se ten svět tak mění, aniž byste prostě hnuli prstem. Jenom poznáte sami sebe a začnete podle toho žít. Opravdu nádherná věc. Jitko, to bylo tak krásné, že už jako to by mohla být poslední věta webináře, ale nemůže, protože ještě pro vás mám několik dalších vlastně věcí, které ještě v tomto webináři uslyšíme. Ale Jitko, z celého srdce ti opravdu děkuju za tvoje nádherná slova, protože až mám, normálně se mi chce brečet, protože je to fakt krásné, protože já vím, že to obrovsky pomáhá. Takže já si to přeju já z celého srdce, aby se to rozšířilo opravdu do celého světa, protože tu knížku, kterou jsem už dneska dopsala, já samozřejmě ne, že bych to dělala jenom tak levou zadní, já mám projekt a ještě vlastně píšu knížku, že vydavatel mi dal termín 30. září, takže vlastně já tu knížku samozřejmě nechci mít jenom v českém jazyce, já chci, aby šla do celého světa, takže já tomu pevně věřím, že s vaší podporou a s podporou nakladatele a vydavatelství samozřejmě se dostane tento projekt dál. A vlastně to, co vám Jitka říkala, je přesně ono. Je to obrovská podpora naší vlastní duše, našeho vlastního svobodného světa. A vlastně my jsme tady proto, abychom se radovali. Tento projekt opravdu není pro tak koncipován, aby vám dělal něco, to musíš a tam to musíš. Nemusíš. Můj projekt říká, buď sama sebou. Jenom taková, jaká jsi. A vlastně tam, kde jsem taková, jaká jsem, tak všechno jde hladce. Tak vlastně se ocitnete v tom flow, protože vlastně vám přichází informace, které teď potřebujete, tak vlastně teď tady jsou. Já jsem včera večer jsem seděla, protože já mám ráda Ivanku Adamcovou, už jsem vám o ní říkala, o ne Jitku Adamovou, to taky, ale Jitku a Ivanku Adamcovou. A říkala jsem, že já jsem si říkala, potřebuji nějakou novou přednášku, jsem ji dlouho neslyšela. Šla jsem na mail a za 10 minut mi přišla Dana Hrvala její přednáška. Děkuji, takhle to funguje. Takhle vám všechno začne fungovat v vašem světě, protože vám začnou přicházet, ta duše, chápete to, vy vysvobodíte z krunýře, protože ten krunýř, to jsou ty staré programy, které si myslíte, že musíte mít. Když tu duši vysvobodíte a dovolíte jí svobodně dýchat, tak vlastně vy jste vlastně napojený na zdroj. Tam je to nesmírně rychlá cesta. A ta cesta znamená, že vlastně vy se otevřete a pak vám přichází vlastně napojení, protože my ženy máme obrovskou intuici a vy tu intuici začnete používat. Takže Jitko, já ti nesmírně děkuji za tvoje vyznání, protože já vím, že to tvoje vyznání bylo opravdu od srdce. A jsem nesmírně ráda, že jsi to řekla ženám, protože my to všechny potřebujeme. Takže já bych se s tebou rozloučil, jestli se můžeš rozloučit, já budeme pokračovat dál ve webináři, takže já ti dám ještě na chvíli slovo a pak budeme pokračovat dál. Tani, já děkuji hrozně moc tobě a mám teda na závěr dvě přání. Myslela jsem, že jenom jedno, ale mám dvě. To první je, že bych tě aspoň jednou chtěla vidět v romantických šatičkách a v těch kudrlinkách. Mě to opravdu pobavilo, takže kdyby náhodou, tak to bych si opravdu nenechala ujít a myslím, že nejenom já. A tady bychom aspoň viděli, jak to vlastně nesedí, když si hrajeme na něco, co nejsme. A to druhé přání je, aby skutečně ženy našly tu svoji krásnou ženskost, aby se zapojili do projektu a aby skutečně aby byli tím, kdo jsou, a já vám přeji, nebo já vám to nemůžu slíbit ani přát, já si to přeji sama pro sebe. Já si přeji, aby jsme skutečně společně všichni dohromady dokázali, já to řeknu, já si myslím, že skutečně, jakmile každá z nás, a nejenom ženy, myslím tím i muže, jakmile všichni najdeme sami sebe, já si myslím, že dokážeme měnit svět. Moc děkuji. Moc a těším se. Děkuji. Děkuji, Jitko, za nádherná slova, je to přesně tak. Já si myslím, že jestliže se najdeme a budeme svobodné bytosti, pak můžeme tady v naší České republice udělat obrovskou změnu. A není to není takové blábolení do světa, jako nějaké blondýny modní návrhářky, věřte mi.
Takže díky, Jitko, moc. A jsem nesmírně ráda, že jsi tady byla, protože ženy aspoň ví, jaké to je, když vlastně tímhle tím si někdo projde. Takže děkuji moc. A my budeme pokračovat dál, protože myslím, že přišel pravý okamžik losování. Já tady mám vedle takovou krásnou, mi ukážu. Křišťálovou kouli. S vzácným obsahem. Mám tři, že, losovat, holky moje. Já tady mám vedle naštěstí, já tady nejsem sama. Nemyslete si, že to tady jako na mě celé nechali. Takže já vám to ukážu takhle, ať to vidíte. Je tam, kolik tam je asi jmen? Asi kolem 50. Takže dívejte se. První. Otevírám, jo. A je to, prosím, Kája Zímová. Já vám potom řeknu, co s tím, jo. Takže Kája Zímová. Takže druhá. Ještě, že holky tak hezky čtou, kdybych to psala já, tak tady jsme do zítřka. Alice Muchová. Alica Muchová. To bude paní Zasoverská. Zamícháme. Tahám tady. A třetí výherkyně mého e-booku, 8 klíčů ke své duši, Iva Kolářová. Takže Zlatka si vezme vaše jména a vás poprosím, abyste mi napsali vaši mailovou adresu na info@taniahavličkova.cz. Řeknu to ještě jednou bez diakritiky, info@taniahavličkova.cz. .cz, jak říkám s oblibou. Takže Iva Kolářová, Alica Muchová, Kája Zimová. Jo? Takže vlastně tady jste tři, já jsem se teď zmenšila, nevím proč, asi jsem na něco šáhla. Takže vy tři vám velmi gratuluji, protože jste vyhráli právě můj krásný e-book, který se jmenuje 8 klíčů k vaší duši. A moje knížka bude vlastně vycházet z tohohle toho e-booku, ale bude daleko obsáhlejší, protože já píšu a pořád mám nové a nové informace. Tak a teď bych přešla teda k vašim dotazům, jo, ať to já to mám vždycky, já to vždycky přetáhnu, jo, takže my jsme říkali, že tak plus minus 2 hodiny, tak jak vidím, to máme ještě čas. Takže Iva, já nebudu říkat celé vaše jména, protože já je pak nepřečtu. Takže Iva, ať vám je nekomolím. Takže díky za dotaz, Ivo. Chtěla bych se zeptat, jaké dělají ženy největší chyby, co se ovládání týče. Děkuji za dotaz, Ivo. My děláme chyby právě to, že my máme většinou představu té elegantní ženy, kterou nám předkládají média, časopisy, reklamy a všechno ostatní. Ta elegantní žena, respektive ten ideál té elegantní ženy, je žena, která je hezky učesaná, hezky oblečená, má šaty nebo kostýmek, má nějakou blůzku, má jemné šperky, má nalakované nehty, má lodičky, které nejsou na velkém podpatku, takové středním, má hezkou kabelku, nevyčnívá a když jde, tak je námi a tudíž společností vnímána jako pravá. Hodně žen, když jim třeba řeknu, že jsou ležerky a že teda nemusí, že mají nosit mokasiny a velké svetry, tak vlastně řekla jsem si tak oddechla, že já vždycky nosím ty lodičky, já se v nich nějak necítím, jo. Chápete to? Vy se v tom necítíte, ale cpeme to na ty nohy. Takhle my jsme úžasné ženy. My ženy jsme úžasné. Takže Ivo, to je nejčastější chybou. Pak vlastně máme v šatníku chaos. A vlastně takhle mi pak píšou ty ženy, co jim vyjde v testu ten chaos. A oni říkají, no ale já to není pravda, protože já mám hezký šatník, já tam mám samé hezké věci. To byl taky nějaký dotaz, teď jsem viděla pod videem. Já mám ale hezké věci, já si nevnímám, že bych měla chaos. No jasně, protože tam máte samé hezké věci, ale nemáte tam vaše věci. To je ten obrovský rozdíl. Takže tolik dotaz, i vy. Lucie, myslím, že jsem okázala, ale jistě si 100% nejsem. Mohla byste o okázalkách se zmínit? Mám totiž něco z elegantní, ale já to nepřečtu určitě. Šéf rovný určitě neší a je mi jedno, jak to vypadá uvnitř. No,
Okázal, kam to většinou jedno není. Ale teda není to jedno ani elegantní. Elegantní i okázalé mají v sobě řád. Jestli vám je jedno, jak to vypadá uvnitř, tak můžete být rebelka nebo hvězda. A teď se vám to totálně zamotalo. Ale Lucko, ten vlastně, samozřejmě já vám tady odpovím na jednu otázku a mám na ní plus minus cca 2 minuty, minutu. Vlastně celý ten projekt je opravdu průnik do vašeho nitra. Vy to tam musíte prostě tak, jak to objevila Jitka, tak, jak to objevila Hanička. Vlastně měli jsme tady Ležerku Petra, měli jsme tady Haničku Trnčákovou, která je avantgarda. Hanička Písková je romantická, Jitka Adámová je hvězda. Každá z nich má absolutně jiný styl, ale stejně skoro všechny na začátku prožívali chaos. Takže vlastně ten průnik do toho je velmi důležitý. A k té okázalce Lucko můžu říct, že když jsou okázalky ve zralé energii, tak jsou nesmírně jemné. Já když vejdu poprvé na svůj seminář, kde mám třeba 30 nebo 35 žen, tak já si je všechny takhle pohledem projedu a řeknu si, máme tady dvě okázalky. Ale jak to vidím, to vám teď neřeknu. To je prostě dokonce nehmotný pocit, který vidím já. Ale je tam určitá jemnost. Jo? Je tam jemnost a křehkost, ale není to ta křehkost těch romantických žen. Víc vám už ani nemůžu říct, že to bych opravdu musela o okázalkách hovořit hodinu a to nedáme, ale jako kdyby fakt je tam vnitřní jemnost, je tam ušlechtilost. Jo? Takže vlastně, jestliže je vám jedno, jak vypadá zevnitř, jak to vypadá zevnitř, tak chápete ušlechtilost a je mi jedno, jak to vypadá zevnitř. Něco se tam tluče. Jo, takže okázalka buď to nebude, anebo by vám to nemělo být jedno. A nebo to bude vlastně to, co vás rodina naučila, že vám to má být jedno. Jo, takže vlastně to je zase rozklíčovat, co z toho je pravda. Takže víc vám teď neřeknu, ale ne protože bych nechtěla, ale že opravdu je třeba větší hloubky a průnik vlastně do rodiny, protože vlastně první část, asi šest vlastně videí a 6 dnů se budeme zabývat rodinou. A ten průnik do vlastní rodiny je absolutně nezbytný. Tak, další, takže Reni Zubčeková, to dokonce přečtu. Ahoj Táňo, prosím, mohla bys víc povedať o tom, ako tanec působí na ležerky a proč by mali tancovat na semináři? Jsme se toho trochu dotkli, ale moc jsme to nerozvíjali. Reni, děkuji za dotaz a omlouvám se za svoji šílenou slovenštinu. Ale já mám slovenštinu hrozně ráda, já jsem si to nemohla přečíst česky. A co chci říct, sportačky a ležerky mají k sobě blízko a jestli si vzpomínáte, jak jsem v tom třetím videu, vlastně jsou sportačky a ležerky pod sebou a oba dva ty typy potřebují pohyb. Takže vlastně pohyb potřebuje sportačka, ale ten pohyb je dynamický a u těch ležerek je pohyb jemný. Takže vlastně ležerky si volí pohyb, který je jim přirozený, ale je nutný pro ně, což je ten tanec. Takže to máme k tanci. Gabriela. Dobrý den, Táni, našla jsem se asi ve 4 stylech. Existuje v vašem testování nějaký podrobnější subtest, který osobní charakteristiku doladí? Gabi, děkuji za dotaz. Subtest je tento online. Já vám nemůžu fakt říct jinak, protože vlastně je to práce, kterou já dělám 20 let. Jo? A těch 20 let těch zkušeností a 30 let zkušeností s návrhařinou je vloženo do toho projektu. Je tam prostě všechno, co se máte dozvědět. A je tam průnik právě k tomu, že jestliže máte 4 potenciální styly, tak vy si je budete v průběhu toho online odsekávat, až najdete ten svůj vlastní. A těch vlastně způsobů, jak se k sobě najít, tam je spousta. Takže vlastně opravdu to nejde, jakože subtest další, protože tam musíme do hloubky. A už jsem řekla, myslím, že už jsem to řekla Lucce, budeme se věnovat vaší rodině a vašemu dětství a vašim rodičům. Takže to ani nejde teď tady, vy si to musíte sama potom. Vy budete mít doma úkoly, které si budete sama zpracovávat a oni se vám ty styly takzvaně
To je jako, já tomu říkám, když vy vlastně váš vlastní styl je to zrno, nebo ten diamant. A kolem máte ty pleva, plevy, pleva. Češtináři odpustí. Jedno z těch dvou je správně. Takže vlastně je budete odhazovat. Jo? Takže vlastně tam se vám, vy se tam sama vlastně, vy, to je proces, ke kterému dojdete vy sama. Já vám ho nemůžu ani říct. Já i na seminářích jsem nikomu nikdy neřekla, kdo co je, ale ta žena si k tomu většinou došla sama. Moje obvyklá, a to mi vždycky říkala moje psycholožka, úžasná Ilona Frizová, kterou tímto zdravím, ona mě asi nevidí, ale to nevadí. Byla to úžasná a je to úžasná psycholožka. A když jsem já chtěla po ní nějakou informaci, tak mi řekla, na stříbrném táce ti to nepřinesu. Takže dámy, na stříbrném táce vám to nepřinesu a nebudu vám to říkat já. Vy si to najdete sami přes mé vedení. Takže dál. Kristinka Študlarová. Ahoj, Táni, mám jasno, jaký rozdíl je mezi účesy yangových a jinových žen, ale jaký je podstatný rozdíl mezi přístupem a úpravě vlasů romantičky a okázalky? Velmi podstatný. Velmi podstatný, protože už si jenom vím, že jinak ti Gabinko děkuji, teda Kristinko děkuji za dotaz. Okázala je královna. Romantička je princezna. Takže v podstatě už jenom každé to slovo už vyzařuje úplně něco jiného. Představ si královnu a představ si princeznu. A už ti to bude naprosto jasné. Tak, víc taky neřeknu. Magda. Magda Rusek Vesela. Chci se zeptat, je možné, abychom v průběhu života měnili vlastní styl? Myslím ten vnitřní, že je rozvíjíme, nebo ten styl je nám dán už od narození. A my tápeme a hledáme se a proto se přizpůsobujeme okolí a měníme styl. My si, díky Magdi za dotaz, my si o tom budeme hodně povídat právě v těch prvních 6 dnech. Protože, a vlastně to je to, co jsem říkala už tady na začátku, že my jako dítě to víme. My máme jenom jeden styl, tak jako máme jednu barvu očí. Nemůžeme v průběhu let měnit barvu očí, maximálně když jsme dlouho u moře, tak máme ty oči světlejší, protože jinak reagují na sluníčko, když se vrátíme sem do tmy, tak nám můžou smáhnout, protože vlastně tady je menší intenzita slunečního svitu. Takže, ale jinak je to pořád stejný styl, je jenom jeden, jenom jeden. Protože rozumíš, tam je potenciál, tam je vlastně, tam je talent, tam je schopnost vlastně něčeho, co umíme nejvíc, nejlíp. Takže nemůžeme v průběhu života ty styly měnit, ale můžeme tím procházet. Já jsem sama říkala, že jsem už změnila 3 styly, z čehož jeden byl avantgardní, protože mám starší sestru avantgardní, takže jsem se takzvaně hodně opičila v mladém věku a chvíli jsem si prožila moji elegantní maminku, to jsem si řešila partnerství, takže vlastně tam jsem si na chvíli takzvaně užila elegantní, ale jste jsem teda rychle utěkala, protože byla hrozně příjemná, protože já jsem vlastně elegantní je v protipolu toho, co žiju já, tu rebelku. Takže styl je jenom jeden, ale samozřejmě v průběhu toho života my přijímáme informace o těch druhých a nasáváme nebo nalepíme na sebe vrstvy, které jsou cizí. Takže vlastně tento projekt je o tom, že my ty vrstvy odlupujeme. Jo, vy je budete prostě v průběhu těch 22 dnů odlupovat vrstvu po vrstvě a prostě ten diamant na konci začne zářit. Tak dál. Bude to Vera Venuše, anebo Věra Venuše? Asi Vera Venuše. Tak, Táni, vyšel mi styl princezna. Proto Venuše, už to chápu. Byla byste tak laskavá a zmínila se o tomto stylu, jaké druhy oblečení si mi budou sedět? Děsně ujíždím na šatech. Žiji na samotě v horách, ale všude v nich chodím. I na houby, i skládat dřevo a může být ten styl protknut i avantgardou. Milá Venuško, to je nádherné. Jinak je tam krásná ta Vera Venuše. Jinová jste určitě, to je bez debat. Jestli je to
Ony totiž ty romantičky a avantgardy mají něco společného. Jo? Takže vlastně to, že žijete na horách a chodíte v sukních i na houby, tak může být klidně i avantgardní. Znovu říkám, je třeba proces, je třeba toho procesu, protože vlastně z toho i vlastně, rozumíte, já už poznám z vašeho stylu psaní, já už to poznám vlastně i z toho vašeho jména, já to poznám i z této vlastně dlouhé věty, že jste jinová, evidentně jinová prostě. A tam už máme jenom 4 styly, přičemž okázala nebudete. Jo? A elegantní taky nebudete. Takže vlastně vemte si, že už jenom z této věty se dá vyčíst, že nemůžete být okázala elegantní, protože byste život v horách nedala, jo? Prostě abyste, a vůbec byste nesekala dříví, na to byste měla chlapa. Takže vlastně je tam spousta indicí, které vlastně už vám napovídají, že můžete být buď romantická nebo avantgardní. Ale je tam znovu třeba průnik. Jo? Jako David Copperfield nejsem. Ještě pořád, jako, kdybych s váma mluvila osobně, viděla vás, tak vám to můžu naznačit, ale znovu říkám, já nikdy nikomu neříkám, hele, to si. Jo? To by byla hloupá a byla bych sama proti sobě. Já nejsem člověk, který někomu říká, to si a tečka. Já nejsem dogmatická. Já říkám, najdi si to, protože je to tvoje informace. Ty ji máš tady v srdíčku skovanou. Tak si ji vylov, protože je to tvoje ryba a tvůj diamant. Já ti ho nemůžu lovit. Jo? Tak proto vlastně, a vlastně bylo by to hloupé, vy byste mi nevěřili. Já nemůžu říct, hele, jsi avantgarda. Ty nejsi avantgarda. Ty můžeš být romantička, jo? A ty si na to musíš přijít sama. Takže, Venuško, děkuji za dotaz. Sledujte třeba si i moje videa další, nebo prostě hledejte si to. Ale fakt je třeba prostě proces. Je třeba proces hledání. Šárka. Tak, Šárka Balounová, mám dotaz na chlapy. Co určitě musí chlap rebel, aby byl rebelem a ne nepovedeným sportáko, ležerko, ležerákem? Šárko, díky za dotaz, je krásný. Rebel, aby byl rebel, tak vlastně já jsem říkala, že rebelové mají v sobě takový skrytý sex appeal. Já mám jednoho syna rebela a když vidím jeho oblečení, tak tam ten sex appeal prostě je. On nemůže nebýt. On může být otrhaný, on je skejťák, takže vlastně jeho oblečení určitě není elegantní, ale je tam podtón, který říká, já jsem docela sexy chlap. A to musí mít rebel. Ono, vemte si Johnnyho Deppa, vemte si Breda Pida, to jsou rebelové. Je tam vevnitř, tam je něco. Jo, takže vlastně, Šarko, aby to oblečení opravdu bylo, tak tam musí být buď to boty, nebo nějaký prvek, který prostě o tom chlapovi vysílá, jsem chlap. Jo, takže vlastně, jestliže máte doma rebela, připravte se na to, že tam musí vyzařovat určitý sex appeal. Takže tolik asi. Jana Mitýsková. Táničko, moc zdravím. Můžete prosím zmínit, jaké oblečení nosí rebelky? Myslím i barvy. Rebelky toho nosí dost. Já mám v podstatě 3 videa plus 3 webináře a když se budete dívat na mé videa, tak vám bude jasné, co nosí rebelky. Já jsem rebelka, koukejte na mě, všude na fotce jsem já sama za sebe. Takže já vím, že to je odpověď jako od chytré horákyně, ale vy se to musíte fakt učit, prostě rozumíte, když já vám to budu říkat, rebelky nosí to a to. Ne, dívejte se, učte se to. Protože vlastně jenom tím, to je ten proces, kdy vy v tom vlastně v té hlavě se sice trošku namáháte, ale pak je to objevení a otevření prostě úžasné. Takže já ani doufám, že se na mě nebudete zlobit za tuhletu otázku hodné chytré horákyně, ale podívejte se na moje videa, podívejte se na moje fotky, na můj Facebook, všude, kde mě vidíte, takhle chodí rebelka. Tak, Zdeňka, ráda bych se vás zeptala na 2 otázky. Dceři nevyšel žádný styl, co s tím? Mně vyšel ležérní styl, v současnosti řeším barvu vlasu. Jsem přirozeně šedivá, spíše bílá. Jaký odstín byste mi doporučila?
Děkuji, Zdeničko, za krásný dotaz. Ten je opravdu nádherný. První je úžasný. To je právě ten chaos. Jo? Jestliže vlastně vy jste říkala, že jste ležérka, jestli se v tom cítíte dobře, tak to znamená, že vaše dcera může být třeba romantická. Takže jestli vy jako ležérka jste oblékala svoji dceru do ležerního oblečení, protože vlastně, rozumíte, my rodiče to děláme z nevědomosti, my to neděláme, protože bychom chtěli svým dětem zasekat na problémy a na maléry a na nízké sebevědomí nebo nízkou sebedůvěru. My to nevíme, takže vlastně tím, že my to nevíme, tak my jdeme do obchodu a koupíme jim to, co se nám líbí, protože my si myslíme, že ten se to bude líbit taky. Takže jestliže třeba vaše dcera bude romantická nebo okázala a vy ležerka, tak vy jí nutíte oblečení nevědomě, které jí vůbec nesedí. Takže jste jí zadělala na chaos. No, není to útok, v žádném případě neberte to pro Boha jako útok, je to proto, že my to nevíme. Já jsem u svého mladšího syna taky nevěděla, takže jsem mu ten chaos taky trošku jako na ten chaos zadělala, ale pak jsem to v deseti letech spravila. Takže vlastně, jestliže jí vyšel vlastně žádný styl, znamená to, že ona musí začít hledat sama sebe a odstřihnout se od vašeho stylu. Vy si sedněte doma a řekněte si, moje milá, mně se líbí to, ale nemusí se to líbit tobě. Co se líbí tobě? A vaše dcera to musí hledat. Když si vlastně pořídíte tento online a projdete tím procesem, tak vy vlastně vy se na to můžete dívat s dcerou. Nemůžete, dokonce vám to doporučuji. Jo? Protože vlastně každé to video bude, nebo nemusíte se na to dívat současně, puste si ho vlastně později, tak, aby ho viděla i ona. Jo? Protože ona si sama bude hledat svůj vlastní styl. A k té další otázce, když vám vyšel ležerní styl, co s vlasama? Já vždycky říkám, a říkala jsem to i na seminářích a na mých kurzech, že vlastně nám ty vlasy šedivý úplně přirozeným způsobem a je to většinou proto, že když nám ten obličej stárne, tak on už nemá rád a nepotřebuje tu silnou intenzitu těch silných, výrazných třeba tmavých vlasů. Je to paradox vlastně, je to taky vlastně, jsme na to přišli my na našem kurzu, že jsem vlastně si všimla, že i ženy, které byly velmi tmavovlase a začínají jim prosvítat vlasy, je to proto, že jim sluší světlejší, že jim ty světlejší sluší víc. Ta příroda je totiž tak moudrá, že ona ví naprosto přesně, co potřebujeme. Je to neuvěřitelné. To jenom my máme pořád pocit, že jsme chytřejší a že jako si budeme dělat věci po svém. Když mám přirozeně šedivý vlasy, tak je krásné to jako unést. Já se teda přiznám, že já bych to neunesla, nejsem tak silná a taky nejsem ležérka. My rebelky to máme trošku jinak. A jediný, kdo by unesl, jako líbí se mi němky většinou v případě, že jim šedivý vlasy, tak to dokážem. Je to nepochopitelné, proč to neumíme my. Každý národ je jiný a každý má jiné předpoklady, ale v podstatě mně by se líbilo, kdybyste to unesla. Ležerky to unesou. Jako unesou, to znamená, že to vlastně zvládnou, že vlastně jdou tím světem s těma šedivýma vlasama, s těma nádhernýma, ne šedivýma, ale stříbrnýma vlasama, protože to je prostě stříbro ve vlasech, víte, jak je to nádherné, jak o tom se krásně mluví v pohádkách vždycky o tom, že vlastně ty babičky měly stříbro ve vlasech. Jo. Takže no nám akorát to stříbro ve vlasech roste teda dřív, než se dočkáme toho babičkovského věku, takže pak s tím děláme harakiri, abychom ho neukazovali. Ale ležerky a avantgardy by to dali. Jo, takže vlastně uvidíte, nechte si to pro sebe uzrát a když ne, tak určitě ne, tak tmavou vlasu. Tak třeba tmavou barvu vlasu, jak jste měla předtím. Tak, jestliže je to dneska asi poslední dotaz, tak to, že je dobře, protože jsem říkala, že to bude hodina a půl, tak ať tady pořád nekecám, protože rozumíte, já o tom můžu mluvit pořád. A pořád. Takže
Podívám se, jestli tady mám nějaké ještě základní informace, co jsem vám neřekla. Rozloučím se s váma několika větama. Tato metoda je léčiva. Léčiva znamená, že v podstatě, jestliže vy zjistíte, kdo jste, tak vám se může vyléčit i tělo. Je to něco tak fantastického, že to opravdu pracuje s celým člověkem. Není to jenom povrch, nebavíme se jenom o hadrách, nebavíme se v žádném případě o modě. Jak jsem říkala, ta moda a umění. Umění je obléci se tak, jaká je barva mojí duše. Jestliže si zakoupíte online moda a duše, tak v podstatě budete mít tu léčivou verzi. Vlastně to je něco jako doktor. Je to jako v podstatě, rozumíte, já jsem jako doktor hnízdil. Vy nemusíte ani k lékaři. Vy si prostě koupíte tento projekt a vám se vyléčí duše, vám se vyléčí vztahy, vám se vyléčí vztah s vaší mámou, s kterou jste se pohádala a nebavíte se. Vy pochopíte svého tátu, třeba byl alkoholik, odešel od rodiny, našel si jinou, vy mu to zazlíváte. To všechno je léčivé. Celý tento projekt je léčivý. Je opravdu, věřte tomu. A úplně na závěr bych chtěla říct ještě jednu velmi důležitou věc. Jestli si zakoupíte program Moda a duše, tak mě uvidíte v těch romantických šatech a s těma kudrlinkama na hlavě. To je jako velké překvapení a to si fakt užijte. Takže dneska se s váma loučím. Jsem vděčná za, i vás tady bylo, vás tady hodně, jsem moc ráda a vlastně náš poslední webinář viděl přes 1000 žen, vlastně ještě potom, které si ho dodívali. Jsem nesmírně ráda za to, že vás to baví, že vlastně mě to baví, nás to baví, moje holky, můj tým, Martinku a Zlatku to nesmírně baví. A předpokládám, že to cítíte z toho projektu a uvidíte to v celém projektu, v celých těch 22 dnech, vlastně, protože vy máte vlastně tento projekt, každý, kdo si ho zakoupí do 4.10., tak máte vlastně ty dva další dny talentu navíc, takže vy dostanete vlastně 24 dnů. Jako má, je to obrovské, obrovské kvantum informací, které od nás dostanete. A chci říct, že nás to nesmírně baví. My jsme úplně, jako my, všechno, co jsme dělali, děláme srdcem, s radostí, s nadšením. A dneska se s váma rozloučím jednou jedinou informací. Náš život není těžký. My se máme radovat. V momentě, kdy se radujeme, tak kolem sebe začnete šířit pozitivní, nádherné vibrace, takové světýlko, které vlastně, vy budete, představte si, že jste ty světýlka, které září. Jestliže se takhle budete umět radovat, což při objevení sebe sama a své duše budete, tak pak se vám budou vyhýbat věci, které jsou těžké a které vám způsobují problémy v životě. Ať je to téma imigrantů, ať je to téma politiky, kolem vás to najednou projde. Vás se to nebude týkat. Tak silná je informace o to, o naší vlastní záření, o naší vlastní záři. Když se budete radovat, tak věřte tomu, že se kolem vás budou objevovat pozitivní lidé, pozitivní informace a pozitivní a laskavá atmosféra. Takže dneska se s váma loučím. Děkuji vám moc za to, že jste se mnou vydrželi a uvidíme se na příštím webináři a ten bude 4.10. v 8 hodin. Takže děkuji za výdrž, moc si toho vážím a uvidíme se 4. Takže pro dnešek krásný dobrý večer a naschledanou.